sledující relace, který jsme maršál dnes s Jiřím, Sar a Romanem. Čus. A dneska spolu něco o bubování. Jak nás se tím spojí? No, tak bubování. Bylo základní nákon z 19. století. Bylo vyrazené ve Švýcarsku britskými vojáky. Je to vlastně sport na zemních olympijských hrách. Je bylo zaručeno spousta známých filmů, komediánů, kde třeba jako kosmostýlů. Ale v tom sportu jde o to, aby se nejkratší čas sjeli si takovou ledovou drávu po tom globu, který je speciálně upravený. V dnešním díle se podíváme, jak by se měl správně bobovat. No ale taky bobovat musí nějaký velení dobrý, ne? No to je pravda a proto máme jenom našeho známého bratrance pana Hermana. To už jsme viděli v předním díle, jen těžte. Právě nacházíme u krámku, kde prodává pán ruské národnosti, který nám doufáme, že prodá nějaké to vybavení na to bobování. Jdem tam. Dobrý. Čau ty, komrec. Hej, nejste na dobře, ta televize má šát. Ano. Ano, a neokladli jste mi obětanka Hance? Ne, to je určitě. Nenaby. Takže já se jmenuji Boris a prodáváte různý vybavení. Potřebujeme výbavičku. Výbavičku, chápu, takže můžu nabídnout 9mm pistoli. No, že jsme takovou výbavičku nebavování. Takže jste nic neviděli, jakože. Takže, napřed tady máme brejle, vydržují zásah z brokovnice na 10 metrů. Úplně luxusní. Mm-hmm. Pak tady máme na kebuli pancířovou helmu. Vydrží to dynamit taky z 10 metrů, úplně v pohodě. A jaká to nejlepší, Bobby, model T-34, Stalinu, takže úplně luxus. A jakože, jak to dělá můj bratránek, když koupíte všechny tři věci zároveň, tak dostanete nějaký bonus a u mě je to Stalinovy slzy vodka, úplně luxusní, doporučuju. Takže budete to? Bereme všechno! Bereme všechno, takže to dělá 10 000 rublů. No tak to, my se naložíme a potom se vyřídíme. No tak dobře, tak se tam vyřídíme, jak to naložte. Tak tady máš. Ano. Otka, kdo je důležitější. Dneska se napiju. Tak vám děkujeme za nakoupení a... Jo. My teda jdeme. Suka! Tak se tomu šlenému Rusákovi. Možná se jich nenajde, jsme velmi dobře schovaní, bacha na to. Já musím už dál pozor. Dejte! Pomoc! Se na to, malý kružek pro člověka, ale velký skok pro lidstvo. Pět, čtyři, tři, dva, jedna, teď! O můj božíku! O můj bože, záchranka! To studí se mrtvej! Ok! Jsme u konce, my jsme tam pověděli o bobování a jim jsme vám ukázali, jak to bobování se nějak probíhá v drahy. Jirka se to sám vyzkoušel a nedopadl moc dobře, jak se bobám. A tak to bude asi všechno pro dnešek. A tam se loučí Romana, Jirka z televize Maršál. Skončil jste poslední. No prdel.